Kofola je společnost, která dlouhodobě vyplácí dividendy a deklarovala jasný záměr dividendy vyplácet i do budoucnosti. Zároveň je to společnost se zajímavým růstovým potenciálem. Realizuje řadu akvizic, v minulosti úspěšně realizovala akvizice, rovněž vyjádřila pokračovat v akvizicích ve vybraných zemích i do budoucna, to znamená, vidíme tam zajímavé růstové příležitosti. Zároveň je to jedna ze společností, která je majitelem velice známé retailové značky a v tom spatřujeme její největší aktivum, že vlastní zajímavé značky a zároveň má vynikající management, to znamená, předpokládáme, že tato společnost, nebo doufáme, že by se jí do budoucna mělo dařit dobře. Akcie Kofola budou bez pochyby zajímavé pro všechny drobné investory, ale i pro institucionální investory, protože přesně takovéhle firmy naši investoři hledají. Hledají firmy, které se chtějí dále rozvíjet a kteří plánují přes burzu získat další kapitál na případné další akvizice. Všechno je závislé na výsledkách úpisu, ale předpokládáme, že pokud se splní očekávání emitenta a investiční bank, tak emise bude zhruba 10. největší na pražské burze, co se týče tržní kapitalizace a její váha v indexu bude do 2%. Vstup na pražskou burzu je samozřejmě pro Kofolu velice důležitá událost, nicméně doufám, že se Kofola nezmění, že Kofola zůstane vždycky trošku bláznivou, trošku firmou plnou emocí a ne standardní korporací, která by se chovala tak jako celý Wall Street. Já věřím, že čeští a slovenští investoři se stanou našimi hlavními akcionáři a budou tvořit velkou část toho balíku akcí, který teď prodáváme. My jsme se rozhodli vstoupit na pražskou burzu, jelikož se považujeme za československou firmu a v Praze se cítíme doma a vlastně se takto vracíme k našim spotřebitelům, kterým chceme nabídnout naše akcie.